Takže čau lidi, já vás dneska vítám u dalšího Minecraftového videa a jsem tady s Ikivem. Nazdar. Omlouvám se, trošku se to laguje. Myslím, ta Wi-Fi asi nejlepší. Nebo. Počkej, vole, to je holub. Kde zase? Holub. No, dobré, pojď. Dobře. Naskupíme na Skywarsy. Akorát musím říct, že mi to asi tak moc nepůjde. Protože nehraju na myšce a tak. Počkej, můžu myšku? Jo. Když ne, mám malo procent, tak ne. Ne, mám malo procent. Dobré. Půjdeme dva? Tak jo. Bych zkusil. Čtvrky, ok. 4. Když tak lidi, zkusil bych to vyhrát, jo. Kule. Já jsem dostal dál už Skywars, myslím, že to nezahrám. Jo, no nejsem. Tak, pojď. Ok, diahelma. Dobře. Water bucket, 2 golden apply. Když tak, prosím vás, nepomluvujte nás za to, že se nám něco nepovede, jo? My jsme totiž takový blbci, že u nás je pravděpodobné, že já budu stavět pastičku a Ikiv do toho nalít, na to už se jednou stalo. Já nesnáším pasti, protože vždycky, když stavím, tak buď to odbouchne, mám vůbec redstone. Ale když já jsem ji postavil, tak ty si do ní spadl. Nevím, protože můj primitivní pasti. A někdo dá. Sakra, nemám ani meč, nemám ani nic. Dobře, já jdu fatit do krumpáčem. Pozor, pojď preč. Jo. Primitivní past. Počkej. On jak bude skákat, tak já mu tady položím blok. Jo. Ale pojď z toho dolů, Jo. Počkej, a dáme to tak? On už půjde. On možná tuší. Dobré. Co to je, vole, oni nás rejdí. už šli pryč, už je to nevadí. Dobré, bojí se nás. Já potřebuju kámo nějaký ten meč, já nemám vůbec žádný. Ale jakože žádný. Kam? Zkusíme se odplížit. Pozor, jdou ze strany, kaj seš? Tady. Ne, mě už zhodili. Pojď. Tohle je můj Seskoč, rajon. dobré. Tohle je můj rajon. Dobré, seskoč. Dolů. Já se pokusím ho zabít. Ok. Ty, jedno hádko, kámo, jedno hádko. Neva. Play again. Jo, jedem asi nějakou tu chvilku, prostě, já tam se střílím asi nějakou tu chvilku, kde prostě jakože prohry, výhry a tak, víš. Prostě, když se bude dařit, tak to nesestřílí, tak to Kámo, hej, ale proč já pořád nemám žádnou zbraň? Hrajeme můj zvuk. Píp. Ne, on si tak že míp. Míp. Ten bříček. Míp. Já nevím, proč já si vždycky, když někdo řekne míp, prostě bříčák. Dobré, hele, já bych šel. Sice nemám vůbec žádný armor a teďka se málem skapal. Já se tady blížím nějakému typu bozat. Říká se plížím, ale okej. Mám boty, jupi. Boty! Už mi chybí jenom chestplate. Já se ani dom... Normálně, kdyby se nikdo nehýbal, tak ho ani netrefím. Zase mu netrefil. Hele, já chci získat nějaký, aspoň nějaký normální Zapuk tady řeže kamo úplně každého. jo, chestplate. Zase nemyslím. Já neumím střílet z luku. Kaj jste? Já nevím, já jsem tady, ty jsi byl před? Ne. Tady. Kaj seš? Já už jdu, tady, za tebu. Jo, já to slak. Tady tento cápek, on si bude hrát machry, ale dlouho mu to nevydrží, protože se otočí. Ne, dostane lukem. Mě někdo hitl. To bude ten cápek. Já vím, že já nemám Apple. Já to zkusím odehrát nějak. Já chci zabít vloženě. Já chci jeho věci. Víš, to něco takého nebo něco. Jo, Kámo, chceš, co děláš? Mě to random přidalo. Pozor, jde tu cápek. Že jsem to Dobré, on ho zhodil. Dobře, teammate.
On ho zase dobí. Jo, mám kam 2 hapka, počkej. Já bych... Mě zabil. Mě někdo zabil. Nevím jak, ale zabil mě. Cápek tě šotnul. Prostě já jsem toto kolo neměl žádné geply. Mně se ani tolik nevyplatí vybírat, já tam nemám nic moc. No nic. Hej, jak to, že už natočíme 6 minut? Já nevím. já ho jdu zmátit. No nic, kámo, to bez tak zase dopadne na 2hodinové video. Já ho jdu zmátit. To bez tak zase dopadne na 2hodinové... Víš co, já to potom někdy třeba až to bude půl hodiny, tak já to prostě vypnu a půjdeme nový replay. Slanby. Pojď. To je 2v1. Tak skoč, do vojdu. Já to pokusím. Oni jsou dementi? Nemůžu prostě. A to má svoje matro. Kámo, lava tam je. Tam vedle toho hrobu, kde jsi teďka byl. Tam byla, kámo, lava. Tady přeskakovat, protože on se netrefí. Get out. Dobré, kámo, máš lepší věci, ale... Vůbec mi to nepomáhá, když je ten cápek celkem good. Kámo, Určitě měl lag, já jsem ho nemohl zasáhnout. Co? Určitě měl lag, já jsem ho nemohl zasáhnout. Jo. Já nesnáším ty hračovny, protože se točí a nic jiného. Dej back tu lobby. Proč? Zbavíme se toho hráče. Jakého? Toho cápka, který mi minule zabil. Ne, neva. Zbavíme se. On bez tak dříve spadne do vojdu. You left the game. On to lívnul? Jo. Nice. Aslan, join the game. On asi viděl, že ty jsi tam byl. Left the game. Yes. Udělej to. 15 to. Kam 15? Zacenzuruju mu jméno. Proč? Protože z ní bude celebrita za chvilku. Proč myslíš? Myslíš, že jakože tolik lidí kouká na moje... Ne, kam to bude zase ten blbý hlas a to bude brutálně potichu, takže od teďka mluvíme více na hlas. Jo? Já mám úplně na hovno věc, já jsem to Prostě udělal rád, vole, já nemám meč, vole, já nic nemám. Dobře, vezmi si ten meč, tu tyčku a spadni si do vojdu, matláku. Tak jsem ji už nepotřeboval, blbé. Díknu. A zase mám 30 kahut. To máš, aby si se nepruchcel. Mi by se hodil aspoň meč, nebo krumpač, nebo něco takového. To existuje? O tom ani nevím. Pojď sem. On tu je někdo u nás? Jo, za chvilku nebude. Já ho shodil. Jeden. Pozor! Druhý. Pavučina. Rukou. I kivkor. Zavrčil telefon, já si bez zlek. 4 nové zprávy. Kivkor. Já se nesmátil rukou. Hele, chtělo by to něco... Pome. Jo, počkej, já si dávám do levé ruky. To je teammate, fighty a dává celkem tomu cápkovi. Nebo to je naopak, já nevidím. Nevidím. Aspoň, Trošku velké lagy, no. Kam, co? Ty už máš dia. Já nevím, já tady úplně random nutím, tady je tán. Dělá chestplate. Ale nemám meč dobrý, no. A hlavně, že mám 9 jablek. No, kamu já nemám žádné. Čekaj, tam. To potom, až budu nesmí. Počkej, tady jeden cápek se řezal druhého. Já bych tady nebyl, já bych tady nebyl. Pozor, jdu po nás! Zdroj. Pojď. Srabe. Kdo je? Nás mu otevřel Bernu. Ne. On má meč. Kamenný, ale musím popajtit. Na bejsu. Já mám plapka! Až ty k tomu skočil do Kamo, zas druhý. My jsme vám neskočili do. No tak soku kaze, nebo co to bylo? Soku něco prostě. Ale potřebujeme, aby byl ten. No nechci. No nechci do školy. Však teďka jsme přišli. Marcelý bude zkoušen z matematiky. Však teďka jsme o tom teď přišli. No vzal jsem pro tebe, když tak meč. No potřebuji. Já mám tentokrát krize s mečem nemám, ani mám ostrost 1 a ostrost 2. Já mám sice nic ale dobré. Já nemám ani armor. Get out. Ale kde vůbec? A Niga už staví kamo most úplně retardovaně. Dobře, to jsou taky vystřihne.
Niga? Jo. Prostě. Já nevím, on je černý, jak bych si ho nazval. Jo, dobré, už je neprošťuju. Už mám aspoň... Tuto debatu bych celou vystřihl o tom černý. Jo. To černý bych to... Já nemůžu to říct. Už to nemůžu říct, jinak se to vygumuje a já bych... Help me, plus. Já jsem někde dole. Tak to je Muhammed, jako co čekáš, je to Muhammed. A je tam Moon, vole. Moon 507 Co? GG. Co? Moon 507 GG. Jo. Buď to bude YouTuber Moon, anebo to bude prostě měsíc. To bude něco jiného. Však jo, však jakože on buď tím se... To bude Varesák určitě. A get out, bro, ten Mohamed a Moon, ten Mohamed. Já nic, já muzikant. Dobré, já to umět teammate, ale já nemám žádné věci, já mám jenom kalhoty. Abych se nepochčil. Tam fajtí všichni, tak já se jdu přidat. Já jsem neměl oběd. Jsem celkem teďka hrádík. Ne? A já to mám. Ne, já neměl oběd, já jsem přišel a zrovna jsme si to, co jsem měla. Pozor! Co je za tebou? Otoč se. Dej, nikoho nejtuj. Já jsem jednou. Nechoď za ním. Ne, zdrav. Nevnímej ho. Ty zdrahnul. Zouškáš, ty to už jsi dost daleko. Oni zabíjají teammate, takže... Takže jsem debil. Nechal ho v tom. A teammate je úplně šťastný, když je v této situaci. Kolik má? Jsem poslední. Já zdrohám. Nej. Ještě by mě mohli nechat, co? Nemohli by tě nechat, protože proč by tě taky nechávali? Protože jsi jenom Proč by tě taky nechávali? Protože si řeknou, jdem ho zabít chudáka jednoho. Jo a by the way od 12.12. tak od té doby asi budou vycházet videa z SMPčka. Bude to 2, pač, ano, já se omlouvám, 1 jsem nenatáčel, ale toto už bude 2. River. Tak mi připadá, že to má do tvojho ne, vole, mi to takhle připadá. To taky vystřihnem. Vyzdržené závěr bílek. Všimla to tvrdé. Ale já nejsem jediný, který si toho všímá. Kdo si toho ještě všiml? Já nevím, já jsem hrál jednou s Sermon, z toho všiml. Jako fakt? Teammateska má Foodia. Nice. Jak? Really, povím, jak to k ní nic nebude, protože jak bude přicházet přes most, tak omylem uklouzne. Jo, omylem. Zrakví se někde ve vojdu. Já potřebuji Dobré. ještě kalhoty. Já nemám ani 1 kalhoty. Tak to seš kůkt. Už mám dia. Budeme muset použít cenzuru. Už nemáš kalhoty. Už mám dia. Ani ne pazvuky. Ale ne, reálně. Bude to celé... Proč asi budeme natáčet ty 2 hodiny, protože všechno bude vystřížené, protože... Ne, až to bude půl hodina. Muhammed! Je to zpátky Muhammed. Muhammed se vrátil. Muhammed. Pomoc! Zdráme, Vicky, Dream. Nech mě, Dreame. Cepek má auto, ten, jak se jmenuje. Já běhám na středu. Get out. Jseš kůkt, no. Kde jde po mně? Se zastav, jde po tobě Robin, vole, který je Dream. Nebo Ronnie, nebo Ronnie King, nebo já nevím, Robin prostě. Robin Hood? Je to Robin prostě. A Robin... A jo, Dream. Ty máš dobré věci. To by si ho mohl dát. Nemohl. S hápkama asi ne, no. No, 1,5 hápka. Já jsem mu nedal ani 1 hit, kamo. Kamo, ty já se netěším, jak tam budou těch vystižených záběrech jenom ty pazvuky. Pazvuky? A ještě jaké? No, jasně. Hej, a jak si to ještě pustí kam spolužáci? Jak to budou zase pouštět před školou? To skončí špatně. I kive, to skončí špatně. Dejme tomu, že to ten pazvuk měl znamenat ano.
Uděláme plnohodnotný song. Však pazvuky je různé, tak to je náš život. Nevím, co všechno. A jasně, že mi chybí chestplate. Jediná věc, která byla v té čestce, já jsem si ji nevzal. Nevadí. Kaj seš? Aha. Já tady pozoruju, jak tam cápek mlátí dva a oni ty dva cápci mlátí toho jednoho. A je to strašná sranda, když ty na ně čumíš, oni o tobě ví, že je spektatíš a tam ví. Můžu to na tebe? Tak já tě jdu vidět. Tak to vystřihnem, to se jdu vidět. Proč vidět? Já nevím. Neptej se, vystřihnem to prostě. To tam nemůže být. Mama, ale nani? Za kamaráda! A já se spálím, vole, já dělám cosplay na Počkej, já mám z těho venkoula, já tě ochladím. Ne, no už nepotřebuji. Dívej na, já tě ochladím. Já tě ochladil. Koukej, jak to se fajtí. Počkej, štípneme si, budeme spoza rohu. Je šmírovat. Jsi poslovat svůj vlastní zařízení. To je hodně nenapadne. Víš, nemusíš takhle. Máme ty pazvuky. Koukej, já ho šotnu. Já to přeju. Ono nás ví! Jo, trefil! Já jsem ani trefit nechtěl. Pojď. Kolik bych mohl natočit? Já někoho trefil. Dobře, typka si hodila pernu do vojdu, nevadí. Aspoň jednou Moment překvapení. Jdeme na scénu. Proč jdeme na scénu? Tak Protože nejdeme. chci něco dělat. Já chtěl speklitit. Zdroj. Kamo, kills dal. Nevím. Pomoc? Já otevřel bednu. Já jsem kuk. On Ty nakládáš. Já vím. To je taky ta fobia, když hraju normálně. Ona si dala po sebe pomoc. No nic, tak my se tady s váma loučíme. Já a i Kiv. A nazdar. Pardon. Já vím. Já to udělám. Ty jsi vlez. Musím jít blíž k tobě. Ne vole, zmítej teplý vole. Ne teplý, to se ti jenom zdá. To je další vystřížení. Já bych tam dal vystřížené záběry nakonec. Jo, a černobíle. Protože co to sakra? Grgání prostě jenom. Já nemám ani... Mně se změnil hlas. Prase. To fakt vystřídem. Jo, oni... No, za Racer. Před školou. To skončí špatně. I Kive, to skončí špatně. Tak já tě jdu vidět. Tak to vystříhnem, to se jdu vidět. Proč vidět?